Dobrý den, sledujete další díl našeho pořadu Rozhovor s. Bude na letišti v Líních stát případná záložní plocha pro přistávání vojenských stíhacích letounů? Nebo tam německý investor postaví další českou montovnu? O tom si dnes budeme povídat s legendou československého vojenského letectví a předsedou Českého svazu letectví Václavem Vaškem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vašku, vy jste legenda československého vojenského letectví. Nemám rád to slovo. Vy jste jeden z nejznámějších, ne-li nejznámější pilot, který lítal na MIGu 29. A vy jste vlastně přímo prožíval to, když se rušilo letiště v Žatci, protože tam byla základna. Dnes jste vydal jakousi výzvu letcům, aby se postavili proti záměru rušení letiště v Líních. Proč? Co vás k tomu motivovalo? No tak řada okolností. Jak jste vzpomněla na začátku, byl jsem víceméně svědkem, nepříjemným svědkem toho, když se rozhodlo v první polovině 90. zlikvidovat letiště Žatec, tehdy nejmodernější základnu, protože tam právě byly 29, že? Jako symbol, jak dopadne celé letectvo, a ono to tak bohužel skončilo. No a dneska bezmála třech dekádách se tady ta vláda, která za téměř rok své existence nedopatlala k tomu, aby něco vytvořila, tak se rozhodla devastovat. A devastovat takovým způsobem, že už její kroky nebudou vratné. A to je teda jedna z věcí, je letiště Líně, který by mělo následovat za včera letiště Žatec. A zítra to bude jaké letiště? Vy si zase vzpomenou, že potřebujou. Jsem to dal do té výzvy. Zítra si nějaký strejda vzpomene, že se musí v Pardubicích třeba dám příklad rozšířit dostihový polygon a ustoupit tomu letiště, no, protože za to potečou nějaký peníze. Takže já jsem tu výzvu zvážil pochopitelně v rámci celého vedení svazu a vydal jsem ji s tím záměrem, abychom této vládě do toho hodili vidle. Vraťme se ještě k tomu letišti v Žatci. Co tam je nyní? Dneska je tam takzvaná zóna Triangle, se tomu říká, kde jsou různé fabriky, různé baráky, různé krabice. Tam, kde mohla být dráha, a ty krabice, ty baráky mohly být úplně vedle té dráhy. A když jsem byl vyzván v druhé polovině 90. let tehdejším vedením kraje, abych se k tomu vyjádřil, tak samozřejmě jsem nebyl vyslyšen a ono postavit po tom nové letiště, jak jsme se o tom bavili, tak to je dneska nerealizovatelná záležitost. Takže když vláda 19. října rozhodla letošního roku o tom, že zlikviduje další letiště, využitelné zadolněné letiště, pan Fiala tady jak kafemlejny, kdo nekonečna vykládá o tom, jak jsme ve válce, ale druhým rozhodnutím chce likvidovat využitelné zadolněné letiště, které by bylo pro válku jenom přínosem, tak ať si ty chlapci ujasnějí, co vlastně chtějí. Jo. A tím dávají víceméně veřejnosti na vědomí, že jsou takový maňáskové v rukou úplně někoho jiného. A koho podle vás? Těžko říct. Toho, kdo chce na tom vydělat. Protože nemá smysl kvůli nějaký baterkárně likvidovat letiště. Já jsem si přinesl jenom takový materiál sem, protože jsem věděl, že o co se bude jednat. Řekněme, že v červenci loňského roku vláda tehdejší uzavřela memorandum s ČEZem o vytvoření podobného systému, podobné gigafaktory, buď Sokolovský pánvi, kde byl zrušený povrchový důl. V rámci revitalizace, když si tady ty pánové a dámy hrajou na takový vyznavače Green Dealu a zelený demagogie, tak v rámci revitalizace regionu, anebo v Prunéřově, po bývalý tepelní elektrárně, to samý. Pak bych tomu rozuměl. Ale proč je? A tam žádný letiště není.
Tam nebylo potřeba přicházet k tomu, že něco zlikvidujeme. Tak najednou na jaře se objevila tady ta záležitost s Líněma. Tak komu to slouží? Kvíbono? Položme si otázku. Já se zeptám, potřebujeme vlastně takovéto letiště v Plzeňském kraji, když je třeba podobné využitelné letiště v Českých Budějovicích, možná v Karlových Varech, letiště takové je v Hradčanech. Potřebovali bychom ho? Využili bychom ho? Položme si jinou otázku nejdřív. Já jsem se poměrně dost pohyboval ve světě, ať to bylo na vojně, na různých airshow, anebo potom 20 let v rámci svojí práce u dopravního letectva. Můžeme si říct třeba jenom o Evropě. Nemusíme chodit, kdo ví kam daleko. V Evropě nenajdete stát, kde by zrušili, neprovozovali letiště z druhé světové války, natož nějaký nový letiště. Že by někdo přišel s takovýmhle chytrým, geniálním nápadem zrušit letiště. Protože co je vybudováno, to se nemá likvidovat, když to nepřekáží. A komu překáží to letiště? Tomu, kdo na tom chce vydělat. Z mýho pohledu. Takže jakýkoliv letiště, vy jste jich tady několik vyjmenovala, oni jsou to potom záložní letiště typu Panenský, Týnec, Hořovice, mohli bychom se bavit dál, nebo dálniční úsek na D1, nebo u toho u Vyškova. No ale to jsou všechno s nějakým cílem, s nějakou perspektivou vybudované hodnoty, který se právě v době, když jde takzvaný tlustý do tenkýho, a dneska je ozbrojený konflikt, dejme tomu na spadnutí, tak to je další oslabení už tak zdecimované obrany schopnosti státu. Tak o čem nás to ten Fiala přesvědčuje, že jsme ve válce? K tomuto bych se chtěla dostat, k té obrany schopnosti našeho státu. Vy jste lítal v době, kdy to vojenské letectví, vojenské stíhací letectví u nás bylo, řekněme, na výsluní. Když to srovnáte s tou dobou nyní a tehdy? Už moje babička říkala, nesrovnávej hrušky s jabkama. To nejde srovnat prostě. Jak kvantitativně na jednu stranu, tak na druhou stranu kvalitativně. Protože se bavíme o době před více než 30 lety. Nelze to srovnávat. Ale to není jenom o nějakým stíhacím letectvu, nebo vůbec o letectvu jako celku. To je o celé armádě. To je o celé obrany schopnosti státu. To je hrozně široký pojem. Můžeme se o tom dál pobavit, ale to je, jestli si tady někdo dělá nějaký kladný body na tom, že si objedná nějakých 24 hraček F-35 na dobu, doví, kdy budou dodaný, tak obranná schopnost státu na těch 24 aeroplánech nestojí, tak jak je proklamováno paní ministryní obrany. To neexistuje. Tak my jsme součástí struktury NATO, takže se předpokládá, že v případě nějakého konfliktu nás armáda NATO zachrání. Jo. Jaká? Zachrání? Jaká? Ukažte mi v armádě nějakou bojeschopnou armádu pořádně. Kromě turecký. A ruský. V Evropě, bavím se o Evropě. Takže nesmíme si nechat mazat med kolem huby. Musíme uvažovat selským rozumem a ten používat. A když jak jsem říkal, přijde nalámání chleba a dojde k obrannému, ozbrojenému konfliktu, tak tam jdou stranou veškeré vznošné myšlenky a veškeré proklamace ideologické, tam právě nastupuje selský rozum. Jaká armáda by nás chtěla bránit? Jaká ekonomika nás chce teď vytrhnout z průseru? Jaká? To je to samé s tou armádou, takzvanou evropskou. Zaprvé evropská armáda neexistuje. Jo? Existují jednotlivých států, jednotlivé armády. Ty jsou v takovém stavu. Škoda řeči. Co by teda podle vás ta naše armáda, nebo ale bavme se o letectví, potřebovalo, aby bylo v bojeschopném stavu v případě, že nás agresor napadne, který stojí nedaleko za hranicemi? Dobře, tak ale my si nesmíme srovnávat, že bychom snad chtěli bojovat proti velmoci světový. My si musíme ujasnit, kde je naše role, kde je naše parketa zůstat rovnýma nohama na zemi. Nehledě na to, že tato armáda naše,
já ji dávám z hlediska kvantitativního, kvalitativního potenciálu dnešní armády, bavme se jenom o letectvu, tak ji dávám životnost v řádu týdnů. A co potom? Co potom? Takže to je otázka celkový obrany schopnosti státu. A to zahrnuje strašně moc atributů důležitých pro ten stát. A je schopno nás vytrhnout jedno letiště v liních? Za dané situace? No samozřejmě. Samozřejmě, protože když dojde k ozbrojenému konfliktu, tak se samozřejmě letiště jako taková jsou cílem prvního pořadí, takzvaného. Priority one. No a čím víc jich je, tak tím hůř se ty cíle prvního pořadí likvidují najednou. Takže neexistuje logický důvod zlikvidovat zodolněné využitelné letiště. Ve prospěch, ať se jmenuje to gigafactory nebo megafactory, to je úplně jedno. Jako. Ta stávající letiště, která jsou třeba, jak se jmenovala, třeba Karlovy Vary, České Budějovice, Brno, Ostrava, to jsou v současné době civilní letiště. Kdyby došlo k ozbrojenému konfliktu, byly by tyto letiště také využitelné? No, samozřejmě. Jakmile, to je všechno v mobilizačních plánech. Teď to samé s, řekl bych, leteckou přepravou. To už bylo za bývalého režimu a já věřím tomu, že to nepřestalo být. Veškerá letecká přepravní kapacita končí pro civilní účely, když začne opravdová válka, se bavím, jo. A přechází její využití pro vojenské účely. To samé letiště. Vy jste zmínil ty F-35, které se možná... No jenom tak bokem jsem to... Které se možná budou kupovat. V současné době má armáda Gripeny. I tak jste řekl, že to je nedostatečné, že jsme nedostatečně vyzbrojeni. Co by teda ta armáda podle vás, ta letecká armáda, měla potřebovala pro to, abychom byli, řekněme, na úrovni? No tak hodně peněz. To je první. Všechno je o penězích a všechno je o logickém uvažování. Já si nemyslím, že my tady vyřešíme situaci kolem té současného záměru ministryně obrany nebo vlády jako celku koupit 24 letadel F-35. To je samozřejmě, i přestože je to v provozu od roku 2007, pořád špičkový univerzální systém, jako, ale rozhodně to není všelék. A nemůže na tom stavět nikdo, že tím se zvýší obrany schopnost státu. To je smysl naprostý. Tam, kde není těžký průmysl a z něho vycházející obranný průmysl, kde není potravinová soběstačnost, kde jsme se zbavili energetické nezávislosti a podobně, to jsou faktory takzvané obranné schopnosti státu. To dneska nepatří do českých rukou a vůbec to neexistuje vlastně. Takže armáda je jenom takovej, já jsem to nazval v jiném rozhovoru, takový výsledek tohoto nesystému. Jo. A nebo možná systému a záměru? A, ano, vidíte, i to je možný, ano. Když se tedy vrátím k tomu, těm letounům, no, těm F-35, takže myslíte si, že by nám bohatě stačily Gripeny? No samozřejmě. Možná ani ty nepotřebujeme vzhledem k tomu, v jakém jsme stavu, protože když nemáme potravinovou soběstačnost a tak dále. Já použiju tady tu nahrávku na smeč. Na začátku století nebo na přelomu bývalého a tohoto století jsem se angažoval určitým způsobem, už co by civil, samozřejmě, v rámci přezbrojení našeho letectva. A tenkrát to vyhrál Gripen. Ale Gripen v tom počtu, který v současné době je, je nedostatečný. Ale mělo být zhruba 26 letadel, což už by aspoň bylo na úrovni dvou taktických letek. Tenkrát tehdejší premiér Špidla zneužil parlamentu a zneužil výsledku záplav v roce 2002 a pořízení 26 letadel zablokoval. Dneska se nabízí šance,
kdy Čáslavská základna naprosto pohodlně pojme tři letky, naprosto stejné letiště jako Budějovice, Plzeň, Žatec byl, Čáslav, to jsem říkal, Hradec Králové, Pardubice, jsou všechno zodolněná letiště, Mošnov, Brno, Přerov. A klidně by velitel základny bez mrtnutí oka splnil zadání, kdyby tam měl mít jednu letku, jakože tam má jednu letku 159, jednu letku C-ček Gripenu, a kdyby dostal další letku E-ček, tak přeškolení personálu, jak létajícího, tak technického, zrealizuje, ještě se bude dloubat v nose, když to takhle řeknu. A ne, že se bude muset někde stavět nějaká jiná základna od nuly a podle požadavků výrobce toho předpokládaného typu a tak dále. To znamená daleko menší ekonomický náraz a naprosto plynulý přechod jak létajícího, tak technického personálu na typ Gripen E, F. Čistě hypoteticky, když se koupí F-35, znamená to, že ti piloti budou, nebo ta část, řekněme, těch letek bude vyřazena z toho provozu? Protože budou se muset přeškolovat a tak dále. No to není jenom to, protože ti piloti, kteří dneska fungují na Čáslavské základně, mají taky nějaké věkové rozložení. Od mladého po staršího až po člověka, který třeba, který mu bude končit aktivní služba za řádu jednotek roku. Že? To znamená, že bude potřeba vycvičit další piloty. Ale ty současní musí udržovat pořád obranyschopnost vzdušního prostoru. Ostrahu vzdušního prostoru. Tudíž za ně tu práci nikdo neudělá. A dost těžko se můžou jedním dechem přeškolovat na jiný typ aeroplánu. To znamená, že to jich může být jenom určitá část, řekněme velitelského sboru, ale musí nastoupit mladá krev, která není vycvičená sama z té letec, která není vycvičená za rok, za dva, za tři, ani za pět. Jako. Takže se bavíme o tom, že se bavíme o perspektivě roku 2030 a dál. Takže dá se říct, že do té doby v podstatě budeme totálně neobrany schopní. Protože naši letci vlastně hájí teďka vzdušný prostor i Slovenska. Že? Tomu se právě tady tím způsobem dopracujeme taky. Ty zrušili, ty uzemněli 29. v srpnu a dneska poníženě požádali Čechy a Poláky, aby jim střežili vzdušný prostor. A k tomu tohle to všechno vede. Když to ve variantě posloupnosti nebo respektive přechodu na modernizovaný typ Gripena, tohle to všechno padá, to je všechno pohodě naprosto. Ostraha vzdušného prostoru zůstává, výcvik na novou techniku pokračuje bez ekonomických excesů. A ten argument, že to je teda jako top letadlo, které bude špičkové, které bude nejlepší, aktuálně nejlepší na světě, ten podle vás není dostatečný? Ne. Protože v době, kdy ty letadla sem přijdou, už rozhodně nebude nejlepší. Každá technická oblast má svůj vývoj. A letectví vždycky bylo svým způsobem na špičce nebo někde na bedně, bych to řekl, technického vývoje. To znamená, že za 10, 20 let to letadlo rozhodně nebude mít top vývoje nebo top kvality. Dneska už se objevují, řekl bych, vize, ale prakticky vize už, zavedený vize, kdy poletí dvojmístný letoun a poveze sebou velký 4 drony ve skupině a pak teprve před čarou zasazení jim dá patřičný úkol. Že? A to jednomístný letadlo nebude umět, protože to musí dělat operátor druhý v druhé kabině. Ale znova říkám, letadlo F-35 je špičkový systém a nemůže za ty machinace, které se kolem něho roztáčejí. To ne. Za to můžou lidi konkrétní. No nicméně mít 35 znamená vybudovat novou základnu. Samozřejmě. Hovoří se o tom, kde já tedy jsem nezaregistrovala tu diskuzi, že by se hovořilo o tom, kde by měla být ta základna těch F-35. Tam, kde řeknou naši kolegové ze Spojených států, tam bude. Jestli si někdo myslí, že si tady bude vybírat, kde oni budou chtít bejt, tak je na omylu.
Takhle to bylo za bývalýho režimu a také to je, bude i teď. Takže je možné, že to vůbec nebude na území České republiky? Ale bude, ale podle toho, co bude nejlíp vyhovovat úplně někomu jinému, a ne tomuhle státu. Je možné, že by to mohlo být třeba v Lídních? I to je možný. A proč by je teda likvidovali, ale? No ne, mně se jedná o to, jestli z technického samozřejmě pohledu by to mohlo být. Hlejte, žádný letiště, který je dneska vybudovaný, žádný člen současné vlády ani nežil v době, kdy všechna ta letiště byla budována a zhodolňována, tak nebude vyhovovat požadavkům, technickým požadavkům. Já nechci zacházet do detailů úplných, ale nebude vyhovovat, to znamená, že se bude muset postavit z nuly letiště. Zůstanou akorát hlavní zásadní provozní plochy a veškerý zodolnění půjde na likvidaci a bude se stavět úplně nový. A nová struktura budov. Všechno bude muset odpovídat technickým požadavkům tohoto typu. Nicméně bude to ale na stávajících základech a za stávajících vlastně povolení, protože já si neumím představit, že v současné době by se dalo něco takového jako vojenské letiště postavit při těch systémech EI, velké, malé, stavebního povolení a tak dále. Tak on o tom dneska docela dobře hovoří na iDnes Milan Mikulecký, který víceméně se tam zabývá takovou třetí možnou variantou, když už ta baterkárna musí být, chci říct v Česku. Já jsem tady nastínil ty dvě možnosti, Prunéřov, Sokolov. Třetí možnost je ta, kterou jsem právě já nabízel v těch devadesátkách severočeskýmu hraji tehdejšímu, proč tam nenechat provozní plochy a ty hromské baráky, které tam stojí, tam, kde stála dřív dráha a pojížděčky, mohly stát v poli. Tam 360 hektarů mělo to letiště. Jsem tam 7 let bačoval, tak jsem to znal do detailu, to letiště. A to je to samé v těch liních, když už teda... Je to sice horší varianta než ty dvě původní, v tom severočeském nebo ústeckém a karlovarském kraji, ale pořád je to varianta, kde se není potřeba likvidovat celé letiště. Tak ať tam ty základní provozní plochy zůstanou, ať to postaví někde v poli vedle, co ještě patří letišti. Když tam ta baterkárna musí být. Já si myslím, že ne, ale to je jedno. V tomto ohledu můj názor není relevantní. Vy jste vyzval piloty, aby 15. listopadu přiletěli na to letiště. Bude tam dostatek prostoru pro to, aby se sletěli všichni piloti? A tak tam se asi moc pilotů nesletí. Jo. Možná, že jo, ale nebude to takový kvantum, že by se tam sletělo, spíš se dostaví po zemi, protože začínáme ve 14.30, bohužel dřív se začínat nedá, aby se tam mohli dostavit lidé, kteří jsou taky nějakým způsobem zaměstnaní. A později už se to taky nedá, protože už máme zimní čas, soumrak je docela brzo, takže ten, kdo tam přiletí, tak aby za půl hodiny odletěl, aby se stačil vrátit domů. Jo. Takže já to vidím spíš tak. Ano, je dohodnuto s provozovatelem, že bude ten den osvobozeno všechno od pravidelných poplatků. A nicméně to penzum lidí, kteří se tam dostaví, já doufám, že dost velký, asi bude většina, že se tam dostaví po zemi. No. Máte signály, že by se dostavili i vojenští piloti? Protože vy jste vyzval i vojenské piloty. No, to jsem je vyzval a já naprosto jednoznačným způsobem, jestli jste četla tu písemnou verzi té výzvy a jestli se dostaví, tak to už je na nich. Jako. Já jsem ji četla a mně se tam právě líbilo to, že vy jste tam zmínil, že piloti vždycky byli ti, kteří se postavili, nebáli se postavit za tu spravedlnost a obětovali své životy a své soukromí a své bezpečí za to, aby lidé v této zemi mohli svobodně žít. Ano, já za tím přistojím. Jsem jich mnoho znal, těm, který bylo dopřáno nebo souzeno přežít. Že? Takže jak se k tomu postaví vojenští piloti, je na nich. Jsou to dospělí lidi, mají občanku. A já spolehám na to, že jsou to lidi, kteří užívají selský rozum, a nenechají si nabulikovat nesmysly o tom, že toto letiště není potřeba. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Václav Vašek. Děkuji moc, že jste přijal mé pozvání. Já děkuji za pozvání. Já si myslím, že takovýchto pořadů není nikdy dost.
že je žádoucí. Já se omlouvám, že jsem se v některých záležitostech opakoval od rozhovoru, který jsem poskytl před týdnem zhruba, ale ono to bez toho nejde, bohužel, že? Protože je to tak horké téma, které rozumnému člověku a slušnému člověku nemůže nechat klidný spánek. Na viděnou.